Fahrzeug. Thank you.
které dneska to aspoň učelo dozad.
No nic. Jedeme dál, podívám se na náměstí, co je tam novýho. Tradáro. Nějaký provoz. Thank you.
To přejedu vždycky prostě tu odbočku. Tak to máš, že tak to prostě přejedu. Thank you.
kamion. Thank you.
jo. Tady krásný výhled. Tady hodím veget. Thank you.
terénem. Pojedem. Okay. Let's talk though.